Když se řekne pantograf nebo žabotlan, i mnozí neželezničáři vědí, o čem je řeč. Elektrická jednotka EM475-1, dnes řada 451, vyvinutá v průběhu 50. let a vyráběná v letech 1964 až 67 vagónkou Studénka z elektrovýzbrojí z podniku MES Vsetín stále jezdí. Film Ústředního domu dopravní techniky z roku 1966 má zavede na trať Praha střed dnes Masarykovo nádraží Pardubice, do výrobního závodu a také se naučíme soupravu rozjet. Spodek motorového i vloženého vozu je sestaven ze tří hlavních částí, a to ze dvou částí nadpodvozky a ze snížené střední části. Celý spodek je elektricky svařen v jeden tuhý celek a tvoří základní nosnou část skříně. Motorové vozy jsou na oblém čele opatřeny centrálním samočinným spřáhlem typu Scharfenberg. Má čelisti pro mechanické spojení a umožňuje propojení potrubí tlakové brzdy a hlavní dýmky. Je opatřeno samostatnou hlavou s kontakty pro elektrické vedení mnohonásobného řízení. Spřáhlo se ovládá buď mechanicky, ručním táhlem mezi vozy, nebo pneumaticky z řidičského stanoviště nožním ventilem. Motorové a vložené vozy jsou mezi sebou trvale spojeny u plochých čel krátkým tyčovým spřáhlem, tuhou spojkou. Ovládací kabely jsou spojovány osmipólovými konektorovými spojkami pro třífázový proud soustavy 380 V. Pro ovládací proud o napětí 48 V je použito 12-pólových konektorových spojek. Sílové kabely pro napětí 3000 V jsou připevněny na svorkách umístěných ve vodotěsně izolovaných skřínkách. Přechod mezi vozy jedné dopravní jednotky je vytvořen krátkým sklopným můstkem a vnitřním přechodovým měchem. Trakční i běžné podvozky jsou dvounápravové, shodné koncepce pensylvánského typu. Motorový vůz je vybaven dvěma podvozky trakčními. Vložené vozy mají oba podvozky běžné. V přední části jednotky je stanoviště strojvedoucího a mechanika. Oba mají dokonalý výhled a mohou se dobře soustředit na výkon služby. S tím výhledem to bylo složitější. Místo dovozu panoramatických skel z kapitalistické ciziny bylo čelní sklo rozděleno na čtyři sekce vyplněné rovnými skly. Design jednotky je dílem Františka Kardause, mimo jiné autora vzhledu tramvají T3 a automobilu Tatra 603. Ale čelo bylo proti prototypům navrženo výtvarníky Milošem Hrbasem a Milanem Míškem. Na panelu strojvedoucího je řada ovládacích a kontrolních přístrojů. Ampérmetr trakčního proudu, výchylka stupnice nahoru značí proud brzdový, výchylka dolů, proud trakční. Dále přepínač velikosti rozjezdového proudu, voltmetr trolejového napětí, uzamykatelné tlačítko pro zapnutí hlavního vypínače, registrační rychloměr kombinovaný s hodinami. Důležitým vybavením je opakovač návěsních pojmů, liniový vlakový zabezpečovač a tlačítko výluky. Nožní tlačítko bdělosti a houkačka. Z ovládacích přístrojů jsou na panelu spinač motor generátoru, ovládání kompresorů a světel. Ovladač sběračů, další vypínače světel a tlačítko houkačky. Na levé straně řídícího pultu je několik dalších ovládacích přístrojů. Reverzní přepínač směru jízdy, řídící kontrolér, hlavní spínač ovládacích obvodů a další ovládací přístroje. Světla na pomocném kontrolním panelu pomáhají strojvedoucímu rychle zjistit případnou závadu na elektrickém zařízení jednotky. Ve střeše nad průchodem do strojovny je umístěn uzamykatelný odpojovač přívodu trakčního proudu s uzemňovačem. Jeho rukojeť je zajištěna zámkem, ze kterého lze vyjmout klíček jenom v poloze uzemněno. Teprve potom lze otevřít další skříně strojovny. Soupravy byly v prvním desetiletí značně poruchové. Byly na nich provedeny stovky konstrukčních úprav. Také stanoviště strojvedoucího se do dnešních dnů trochu změnilo. Registrační rychloměr je digitální, měřící přístroje byly částečně vyměněny a dosazena byla vysílačka traťového rádiového spojení. Jedním z nejdůležitějších přístrojů, který umožňuje samočinné řízení elektrické jednotky, je zařízení AREL, to je automatická regulace elektrických lokomotiv. Je vybaven magnetickými zesilovači, transduktory, kterých se užívá jako měřících a ovládacích členů. Jedním z hlavních elementů tohoto zařízení je rozjezdové relé,
které řídí plynulý rozjezd jednotky. Řidič udělí pouze výkonný povel a další ovládání rozjezdu je řízeno už zcela automaticky. Magnetický zesilovač neboli transduktor je předchůdce tyristoru a pracuje díky magnetické indukci. Malým stejnosměrným proudem můžeme ovládat velký proud střídavý. Dnes se stále používá v měřicích obvodech. Dopravní jednotky jsou spojovány do vlaků, které jsou řízeny vždy předním stanovištěm. Na všech technických jednotkách musí strojvedoucí provést několik úkonů, především odzemní, spinač baterie přestaví do polohy zapnuto, přepínač napájení do polohy napájení vlastní jednotky. Spínač řízení dále přepne z polohy 0 do polohy Z. Měnič směru je v poloze U. Na stanovišti, ze kterého je řízen celý vlak, přepne strojvedoucí měnič směru do polohy 0. Tím se zapojí řídící obvody jednotky. Červená kontrolní žárovka na čelním pultu signalizuje poruchu. Na panelu signalizace poruch se rozsvítí červená žárovka, která ohlašuje ztrátu trolejového napětí. Bílá žárovka označuje vypnutí hlavního vypínače. Strojvedoucí stlačí a otočí klíčkem spínače na čelním pultu. Tím se na všech jednotkách zapnou hlavní vypínače a kontrolní žárovka zhasne. Spínačem v uličce strojovny se uvede do chodu pomocný kompresor. Jakmile tlak výjimce dostoupí na 3 atmosféry, může se první sběrač zdvihnout. Voltmetr ukáže připojení jednotky na trolejové napětí. Pomocný kompresor se musí včas vypnout. Spínače motor generátoru se uvede měničové soustrojí do polohy zapnuto a tlačítkem se dá povel k rozběhu stroje. Strojvedoucí potom zapne spínač kompresoru pro samočinný chod. Když tlak vzduchu dosáhne v hlavních jímkách 4 atmosfér, strojvedoucí stlačí opět tlačítko a motor generátory se v ostatních dopravních jednotkách rozběhnou. Jejich sběrače se po načerpání hlavních jímek zdvihnou samočinně. Správný chod motor generátoru signalizují kontrolní žárovky poruchy. Nesvítí žádná, je tedy všechno v pořádku. Také ostatní měřící přístroje ukazují normální stav. Trolejové napětí je na 3000 V. V hlavní jímce je tlak atmosfér 8 a také motor generátor má správné napětí i nabíjecí proud. Po zkoušce brzd je elektrická motorová jednotka EM475-1 připravena k jízdě. Nová elektrická motorová jednotka EM475-1 je v provozu vítána jak cestujícími, tak i železničáři. Vždyť pro obě strany představuje ve své třídě vysoký technický standard, který je srovnatelný s jinými podobnými výrobky evropských drah. Rok 2017 je asi posledním rokem nasazení jednotky v pravidelném provozu. Je to úctyhodný výkon, jestliže jejich plánovaná životnost byla 15 let. Z původních dislokací v Praze, Ústí nad Labem, Bohumíně a Košicích byly postupně staženy do Prahy. V novém tisíciletí jezdili krátce i na Olomoucku. Jednu soupravu České dráhy vyčlenili v roce 2010 již jako muzejní. Příští návraty podíváme se na film Chyba znamená smrt.